odpoledne. Já nevím, jestli vás všechny tady ukřičím. Jak vidíte, já jsem sice omikrofonovaná, ale to mě nepomáhá, protože ten mikrofon je jenom na to snímání. Takže já nevím, jestli vydržím celou dobu takhle hlasitě mluvit, ale proto tady budete mít jako pomoc tady tu prezentaci. Jak bylo řečeno, nejsem knihovník, ale v knihovně pracuji už 20 let. Takže já tu problematiku znám. Určitě ve smyslu toho, že nám dobře práci se speciálními dokumenty. Ty speciální dokumenty to jsou všechny dokumenty, které se týkají hudby. Hudba, knihovny a globální trh s informacemi. Já myslím, že se nám na konci té prezentace snad dokáže propojit úplně všechno, co tady na tom začátku slibuji. Začnu tím, že hudba se nazývá umění bez hranic a samozřejmě, že proto jsou určité důvody, protože je to zrakovná hudba. Jako obvykle dokumentace o nějakém oboru je i hudba součástí světových sbírek ve všech těch institucích, fonotékách a tak dále. Je zaznamenávána tak jako ostatní literatura a ostatní dokumenty v soupisech. Turismu a Rilmu to jsou světové soupisy hudebních pravidel, jak hudební povahy, tak literární povahy. Ovšem hudba je také předmětem široce rozvětveného a strukturovaného světového obchodu. Je to tak možná, že vám hlavně naskočí, že se obchoduje hudba nahraná, ale já chci tady ukázat, že pořád přesto, že žijeme ve světě technologií, že hudbu konzumujeme všemi možnými prostředky, tak že ten základ prostě zůstává po staletí stejný a že celá ta profesionální komunita, která hudbu vytváří, která hudbu produkuje a která se hudbou zabývá, tak ta vlastně se pohybuje ve velmi, velmi tradičních rámcích. Hudba je samozřejmě taky významným segmentem kulturního života města, regionu a státu. Je odhlednu od zábavné funkce umění, ona má i, hudba má i samozřejmě velké reprezentační možnosti při všech státních, při všech sportovních, při všech velkých mezinárodních akcích. Všichni víte, že hudba nesmí chybět, ale určitým kolem něčeho a pak je potřeba taky připomenout, že hudba je součástí prostě určité religiozity. Ovšem ta světská stránka hudby znamená, že hudba je jedním z nejvýraznějších segmentů show businessu a protože se pohybuje v tržním prostředí, je s ním zacházeno jako s komerčním produktem. Zase to říkám v souvislosti s tím, co bude následovat i později, že jsou to velké rámce prostě autorskoprávní, které a obchodní, které prostě to šíření a produkci hudby nějakým způsobem vymezí. Co se dá říct o hudbě jako takové? Hudba má svůj vlastní hudební jazyk. To je to, o čem já říkám jako o hudební gramotnosti. Hudební gramotnost je skutečně ten základ, že vy používáte jako dokument hudbu psanou hudebním písmem, což je notace, a to tady samozřejmě existuje řadu století. Tahle ta hudební gramotnost je samozřejmě jedním ze základů hudby knihovna. Takže hudební umění charakterizuje vlastní postaletí testovaný hudební jazyk. Specifická hudební gramotnost, která nám do identifikovaná notového zápisu. Zase unifikovaný notový zápis, to je zase to, co je vlastně podkladem toho, že hudba nezná hranic, protože ta unifikace znamená, že mu rozumí úplně všichni. Kdo se prostě chce vzdělávat v hudbě, chce prostě interpretovat hudební zápisy, tak stačí, když se naučí ten kód a to je hudební jazyk samý. Co
zkušenost té hudební umění charakterizuje ta specifická kompoziční myšlení, protože opravdu si nemyslíme nikdo z nás, že se skladatelem spademe lusknutím prstů, že? Je to skutečně velmi profesionálně založený obor, který opravdu nepřeskočíte ani vlastní genialitou. To je samozřejmě předpoklad, abyste vůbec se do toho oboru pustili, ale pak to je řada a řada studií. A to třetí, to, co nám vlastně to umění hudební přibližuje jako posluchačům, jako konzumentům, a to jsou interpretační dovednosti, protože skladatel musí mít ten mezičlánek, to znamená, musí tady být interpreti, kteří tu jeho hudbu zahrají. Už to interpretační umění má spoustu segmentů. Zase o tom mluvím, chci mluvit v souvislosti s knihovnou. Jestliže tady popisuju, že interpretační umění má obory ten a ten a ten, tak když si to převedeme prostě do toho jazyka dokumentu, tak všechny ty nové základy, které jsou v knihovnách, jsou určeny právě pro ty nástrojové skupiny. Takže každý ten klavírista, houslista, flétnista, hornista, bubeník si tam prostě pro svůj obor hledá tu hudbu, která je zapsaná přesně pro jeho nástroj. A to je jedno z tajemství třeba velkých hudebních knihoven, že tak jak znáte generální katalogy, určitě jste navštívili už knihovny i v té jejich vnitřní části, to znamená, že znáte i ty historii těch hudebních soupisů. Tak já bych chtěla jenom říct, že potom se může stát, že městská knihovna v Praze, která není žádný specialistou na Mozarta, tak když jsme do roku 2006 vydávali mozartovskou bibliografii, to znamená do těch, kteří jsou prostě u nás, pro všechny ty interprety, kteří tu hudbu hrají, tak z toho vyšla také tlustá knížka, která má 700 stran. To je jeden autor. Samozřejmě v tomhletom soupisu my jsme tam tehdy jsme vynechali, musím říct, že mi to docela mrzí, LPčka, takže jsme začali tím, že jsme tam zadávali jenom hudbu nahranou na CDčkách a jinak jsou to notové materiály. Prostě je to takhle velká, tlustá, těžká knížka, kdo chcete, můžete se do ní podívat. Další prostě velký obor, který s instrumentalisty nemá nic společného, jsou zpěváci. A to zase, prostě můžeme to rozdělit do všech pěveckých oborů, baritonista, studie, prostě pro svůj hlasový obor, basista se kultivuje prostě ve svém, sopranistka ve svém, altista ve svém, prostě má to svoje kroky, má to svoje školení. A to, co všechny stmeluje při té interpretaci, to je pak studium dirigování, odbor mistrovství, to už jsou prostě ti mistři, kteří většinou vycházejí z toho, že sami hráli na nějaký nástroj, sami se kultivují prostě na nějaký hudební nástroj. Často jsou to klavíristé, ale znám i dirigenty, violončelisty, houslisty, kteří se později specializují a studují tu literaturu právě v souvislosti s tím, že pak řídí velké těleso. To znamená, oni všechny ty své hudebníky, kteří jsou nějak na školení, vedou, prostě zkoušejí, cvičí a pak postupují. Tohle to všechno, když si to vkezíme do toho, že prostě něco, že i právě tihleti lidé se svou profesí jsou uživateli hudebních knihoven, tak nám to zase trošku ten obor odkrývá z té strany. Ano, prostě je to tradiční součást knihovnictví, je to tradiční součást vzdělávání a mělo by to stávat přístupné i v současnosti. Samozřejmě, že hudba má také své pozadí, které vlastně začíná už od fyzikálních a technických oborů a to je zase prostě určitý segment, který je nějakým způsobem popsaný, který je nějakým způsobem přístupňovaný, který vysvětluje, učí, vede a informuje prostě o těchto těch věcech, akustika, všechno prostě, co souvisí s harmonií, s naším slyšením, ale pak i prostě s technickými věcmi, jaké snímání zvuku a tak dále, tak všechno tohoto opravdu se vyvíjí z těch základů akustiky. Samozřejmě, že hudba je součástí společenských věd, a to je i hudební historie, hudební sociologie, hudební psychologie, i další segmenty, uměnovědné, hudební věda, estetika, semiotika, a pak už samotné hudební obory, o kterých taky prostě existuje strašně moc literatury,
která je určená autodidaktu a autodidaktu prostě, kteří se chtějí sami vzdělávat. V tomto všechny ty začátky hudebních nauk, kterým jste možná někteří prošli taky, protože nepochybuji, že někteří z vás se učili nebo hrají na piano nebo podobně. A jsou to všechno prostě věci, které se týkají určitých stránek hudby, které musí zvládnout všichni ti lidé, o kterých jsme mluvili, to znamená od skladatele přes všechny ty, kteří se pak tím hudebním dílem zabývat a interpretovat. Dalším segmentem, velkým segmentem literatury v knihovnách jsou dějiny hudby. Ty jsou samozřejmě zkoumány ze spousty aspektů, takže můžete najít dějiny hudby české, dějiny hudby ruské, dějiny hudby evropské, ale v době, kdy se prostě začalo, a to není samozřejmě jenom otázka globalizace v roce 90. a začátku toho století, ale všechny ty, jak bych řekla, globální tendence a zájem Evropy o evropská umění, tak ten už má počátek někdy konce 19. století. Takže tam začaly první etnografické průzkumy. Mimochodem, jako jeden z etnografů byl i Leoš Janáček, který sbíral tady všechny těch moravských teritoriích a řada dalších, ale týkalo se to i prostě všechny ty velké koloniální národy, které nějakým způsobem se prostě dostávaly do Asie, Oceánie, Afriky. Začaly zkoumat ty kultury těch aboriginálů a aboriginců také z hlediska jejich hudebních projevů. Takže i to jsou prostě součástí hudební literatury. Další hledisko, které je také prostě velice tradiční, je to hledisko kulturních epoch, takže se určitě můžete setkat s tím, že se chcete zabývat jenom barokní hudbou, tak najdete dějiny podle epoch, dějiny barokní hudby, klasicismu, romantismu, 20. století, 21. století. Co je potom také velmi zajímavé, velmi vyhledávané, ale musím už upozornit, a to se týká skoro veškeré literatury. Nečekejme, že literatura o hudbě je v českém jazyce. Ano, existují muzikologové, existují hudební pedagogové, kteří píší v českém jazyce. Každá generace má samozřejmě vrstvu těchto lidí, kteří to produkují, ale hudba je tak široké odvětví, že prostě nelze spolehat na tom, že každá kultura si prostě bude obsáhne to svoje a ještě bude psát o všem ostatním, co se týká světa. Takže je řada titulů, kteří jsou přeložený, ale musím říct, že je mnohem víc titulů, které přeloženy nebyly. Proto se velmi často ve velkých hudebních knihovnách setkáváte s tím, že tam vedle literatury psané v češtině je strašná spousta literatury. V angličtině, němčině, francouzštině a tak dále. To se týká i hudebních časopisů. Já si myslím, že vy jste generace, která má zkušenost s internetem, takže tady bych nečekala, že vás to tak strašně překvapí, ale je pravda, že prostě když přijde uživatel do knihovny a chce nějaké téma, tak i když mu uděláme důkladnou rešerši, tak se většinou stane, že ho prostě musíme odkázat při nejmenším třeba na nějakou encyklopedii. Řadu z nich možná znáte vy. Z vlastní zkušenosti, ať už se to týká populární hudby, anebo hudby klasické. A to nemluvím teda, to říkám ještě mimo, že všechny tyhle ty věci ještě jsou znásobený tím, že existuje literatura samozřejmě o samotných skladatelích, o tom jedinci. Možná, že byste byli překvapeni, protože k jednotlivým skladatelům existuje taková literatura. Možná, že se vám teďka tenhle ten rok podaří se nějakým způsobem dotknout dvou hudebních výročí, protože já si myslím, že i tady hudební život v Čechách a na Moravě se také zúčastní takového honu na dva skladatele, a to je Wagner a Verdi. Oba totiž byli ve svém čase, byli to velcí rivalové, ale oni se narodili ve stejný rok, to znamená, že teďka se bude slavit 200. výročí od jejich narození a operní domy a i jiné prostě instituce se budou předhánět tím, jak budou inscenovat jejich díla. Myslím si, že i Brno se tady tomu nevyhne a že se tady nějaký ten Wagner a Verdi objeví v nějaké naleštěné podobě, protože tohle je opravdu významné kulturní výročí. A abych se vrátila k tomu, prostě řada monografií, které jsou napsané například o Wagnerovi, a to i v češtině, ale i v němčině, v angličtině, protože ku podivu jsem zjistila, že v poslední době nejvíc literatury o Wagnerovi, což je teda echt německý skladatel, píšou Američané, takže opravdu to jde do tisícovek. Jenom v hudebním oddělení my máme v Praze, my máme, my bych řekla, minimálně 700 monografií o tomhletom jednom skladateli. Hudební pedagogika.
To je opravdu zase ten učitelský směr, který ale zase produkuje spoustu literatury. Jsou to všechny ty příručky, kterými se můžete učit hrát na klavír, na flétnu, na kytaru. A to je taky něco, co je prostě neustále produkováno řadou vydavatelů a prostě participuje na to spousta pedagogů. Jedna generace prostě může vyznávat určitého pedagoga, takže si prostě chodí do knihovny pro něj, pak další získají prostě znalost o někom jiném. Takže tady je to i o tom, že prostě ne, že by jim stačila jedna učebnice, která jim otevře třeba dlouhou slovou hru, ale prostě chtějí toho svého pedagoga, kterýho jim někdo doporučil nebo u kterého sami studují. A kromě toho ta hudební pedagogika zase v těch knihovnách je poskládaná z toho, že se ta literatura dělí z hlediska metrologického, to znamená, že to je spíš pomůcka pro ty pedagogy samotné. Pak je spousta teoretiků, kteří se hudbou zabývají z toho hlediska a pak je to teda ta praxe a to jsou ty všechny ty hudební školy všeho prostě pro ty všechny obory, o kterých jsme už mluvili. Takže uděláme takový malinký mezisoučet. My hudbu teda vytváříme, jako lidé vytváříme a zapisujeme. My hrajeme, my posloucháme a my nějakým způsobem i studujeme. Všechny ty obory, o kterých jsem mluvila, obzvlášť teda si teďka smlsnu na dirigentech, tam je opravdu prostě obrovské penzum toho, co oni musí nastudovat a tam právě se od nich očekává, že oni čtou prostě z partitur, to znamená, že oni musí mít to svoje hudební vnímání tak vycvičené, že oni opravdu si představují tu hudbu. Já musím se přiznat, že i muzikologové prostě nejsou, abychom vůbec ve svém oboru obstáli a abychom byli třeba vlastně těmi hudebníky braní, tak jsme měli řadu praktických oborů na hudební vědě. Vy tady máte samozřejmě na Masarykově univerzitě taky katedru hudební vědy. Znám vašeho velmi známého profesora Miloše Štědroně a ještě řadu jiných. Ale tak chci jenom říct, že prostě i my i oni dneska tady mají i řadu oborů, kde je teda mimo jiné, že se hraje, že je hra na klavír, protože ten klavír je v tom jaksi univerzální nástroj, protože na něj se dá zahrát a prostě převést i ta harmonická složka hudby i melodická. Že jo? Hrajeme dvěma rukama, má to klávesy, prostě máte tam přístupnou. To znamená, že my jsme třeba měli obor hra z partitur. Přestože partitura je spartovaná skladba, která prostě pro toho dirigenta znamená, pokud je to symfonický orchestr, tak v každé řádce má ten příslušný hudební nástroj nebo nástrojovou skupinu, kterou on řídí a on se prostě on tu partituru čte jak horizontálně, tak vertikálně. To znamená, že on nahlíží, jak ten melodický vývin, tempový, prostě děleno taktovými čarami a ten zápis musí být tak přesný, že to lícuje a on zároveň čte tu harmonickou složku, jak prostě ta hudba se vyvíjí vertikálně. Takže i tohleto je prostě potřeba. My jsme samozřejmě to hráli u klavíru, nějak jsme to tam lovili a tu skladbu jsme nějakým způsobem dešifrovali, ale u těch dirigentů je obvyklé, že oni opravdu už jsou tak že a po tom letitém studiu už jsou tak, že oni opravdu si představují, oni mají velkou zvukovou představivost, která jim prostě tohleto studium dovoluje. O hudbě samozřejmě pak taky uvažujeme, bádáme, píšeme a čteme o ní. To je zase celý ten segment prostě nejen hudební literatury, ale i časopisů, který mají hlubokou tradici, protože hudební časopisectví se vyvíjelo už od konce 18. století. Existovaly prostě časopisy, které to hudební publikum vyhledávalo. Většinou se to týkalo, že tam byly recenze koncertů, nebo byly tam vysvětlující přátky, které to publikum vzdělávalo prostě v oblastech, které se v té hudbě zrovna projevovaly. Hudba se produkuje, hudba se tady tiskne, hudba se nahrává, hudba se vydává. A hudba se také reprodukuje. To je celý ten segment toho, že prostě posluchači nestačí si přečíst notový zápis, ale potřebuje toho prostředníka, toho hudebníka, který tu hudbu zahraje. Operním režiséra, operní zpěvce, operní orchestr, který tu hudbu inscenuje na operu, nebo balet inscenuje na jevišti, a nebo předvádí. To je opravdu segment jak profesionální hudby, tak řady amatérů, protože já chci jenom zdůraznit, že
hudební život vzkvétá neustále a po všech stránkách. A možná, že přišel čas, abych tady prostě zase udělala jeden takový souhrn. I já totiž tady trošku tou přednáškou reaguju na určité výroky, které se někdy objevují, jako třeba hudební knihovny zanikají, hudební knihovny už nejsou potřeba, hudební knihovny už neexistují. A já se ptám, odkud se prostě tenhle ten názor bere. Samozřejmě, že my se ho můžeme rozklíčovat. Je to o tom, že dneska ta hudba tak, jak ji známe jako konzumenti, tak hudba se samozřejmě tak, jako je to tržní produkt v tržním prostředí, takže se prodává, nakupuje, ale ona se dneska díky technologiím i šíří jinak. Prostě buď se vysílá samozřejmě zcela legálně, nebo se stahuje, anebo se kopíruje. Takže odtud vyvěrá takový ten, jak bych řekla, předsudek, že technologie zmohly ten svět hudby natolik, že dneska už si všichni všechno stáhnou. Já si myslím, že tady jsou dvě námitky proti tomu, abychom to takhle jednoduše smázli ze stolu. Jednak je to, že existuje velká profesionální skupina lidí, kteří se hudbou zabývají a kteří se hudbou živí. To nepřestane tím, že prostě se třeba na internetu a nebo v těch technologiích dějí takovéhle věci, ale prostě řekla bych, že to je věc, která žije zase normálním životem, a neřekla bych tady ani, že by to byly nějaký hudebníci vymírali. To vůbec není generační záležitost. Kdo chodí do základních uměleckých škol? Děti. Kdo studuje na konzervatoři? Vaši vrstevníci. Kdo studuje vysoké školy? Amu, jamu, hamu a já nevím, co všechno. Kdo studuje všechny ty konzervatoře? To jsou prostě všechno vaši vrstevníci. Pak je tady spousta umělců, kteří prostě profesionálně živí, jsou zaměstnaní v orchestrech a tak dále. Je tady spousta pedagogů, kteří vyučují, ať už vyučují na školách anebo soukromně. Takže prostě pro všechny tyhle ty lidi tady ta hudba existuje pořád jako jejich profese. A já jsem si nevšimla, že oni by přestali hrát, přestali by studovat a rezignovali by na to, aby studovali, aby se vzdělávali a aby neustále obnovovali ten fond hudby. A to musím říct, že zase hudba nejenže nezná hranic, ale ona jde i hrozně jako do historie, protože možná, že jste se už setkali s termínem poučená interpretace. Co asi tak znamená poučená interpretace? Poučená interpretace znamená, že prostě jsou soubory, a těch je čím dál tím víc, od 90. let rostou prostě skoro geometrickou řadou, kteří se dostávají pořád dál a dál prostě do hlubší vrstev hudby. Nehraje se samozřejmě jenom současná hudba, ale shledávají všechny ty gregoriánské chorály, středověkou hudbu, rané baroko a tak dále. Dokonce prostě objevují se rukopisy a hrají se skladby, které třeba i ti současníci prostě pokládali za druhořadé, ale dneska to prostě je ten zájem, aby se ta hudba a to hudební myšlení a ten vývoj hudebního myšlení prostě ukázal ve svém celku, a je pořád spousta lidí, kterým to připadá strašně zajímavý a který nějakým způsobem na to navazují. Ostatně musím říct, že i populární hudba je něco, co vyrostlo samozřejmě z tohohle toho klasického harmonicko-melodického myšlení. Takže jestliže se řekne vážná hudba a populární hudba, tak já tam pořád vidím a spousta hudebníků v tom vidí i celou tu základní výuku, která byla. Samozřejmě, že pak se ten hudebník třeba může opravdu soustředit jenom na jeden žánr a může hrát třeba pak už celý život jenom jazz. Samozřejmě nezapomínám na to, že jazz právě, který sice vstřebal ty melodicko-harmonické prvky evropské hudby, ale pak se samozřejmě velice a obohatil tím, že vzal že se inspiroval právě tím černošskou hudbou, černošskou rytmikou a tak dále, ale nevznikl samozřejmě na černém kontinentě. Všichni víte, že kolébkou jazzu je Amerika. Odtud se to šířilo velice rychle i do Evropy, a třeba Bohuslav Martinů, kterýho znáte všichni aspoň podle jména, tak Bohuslav Martinů byl jeden z těch, který vstřebával právě jazzové prvky, má několik skladeb, které s jazzem souvisejí, přestože je teda to typický představitel klasické vážné hudby. Samozřejmě, že to, abychom hudbu
pořád pokládali jako za kulturní hodnotu a byla pro nás srozumitelná, tak jsou tady určité předpoklady. Je to ten univerzální jazyk, který opravdu dneska všichni víte třeba, že nebo jste se doslechli, že třeba Japonci milují evropskou hudbu a všechny třeba české orchestry, které tam jezdí a hrají skladatele 19. 20. století, tak tam slaví obrovské úspěchy. Přestože všichni víme, že teda japonská hudba, japonské hudební myšlení vycházelo úplně z něčeho jiného v těch tradičních konturách. Takže je to neustále oživovaná tradice, kterou jsem prostě zmiňovala v tom, že existuje strašná spousta specializovaných souborů, který si vůbec prostě nedělají hlavu s tím, že vzniká současná hudba, ale jdou pořád dál a dál prostě v těch svých oborech, který je prostě zajímají. A abych byla ještě přesnější, ta poučená interpretace souvisí i s tím, že se ty epochy studují do takových detailů, že hudebníci mají nastudováno, na to existuje samozřejmě taky literatura, a nestačí jim prostě housle, které vznikly v tom 18. století, dejme tomu, prostě pro tyhle ty smyčcové orchestry, tak jak to dneska známe, ale jdou dál a prostě stavějí repliky předchůdců houslí z jiných smyčcových nástrojů. Prostě se ta poučená interpretace odvíjí s tím, že čtou ten dobový zápis i se všemi těmi manýrami těch nedokonalostí třeba toho hudebního nástroje, protože všichni víme, že ten akustický ideál, my jsme si ho zlepšili teďka to 20. 21. století už úplně maximálně tím, že my snímáme, že my můžeme dělat studiové nahrávky, že my i ty živé koncerty, nebo jsou to přímo studiové nahrávky, které vznikají skutečně ve studiu, ať už jsou to třeba sebevětší hudební tělesa, většina těch rozhlasových těles, které prostě existují v každém státě, má minimálně 2-3, tak oni samozřejmě nahrávají a ti všichni ty zvukoví režiséři a tak dále, tak to jsou součástí a mimochodem jsou to součástí i toho autorského týmu, takže jakmile my se dostáváme k tomu autorskému právu, tak já bych chtěla jenom tady upřesnit dopředu, že prostě na těch autorských právech participují nejenom teda ten skladatel, nejenom interpreti, ale dneska už i třeba zvukový režisér, to už je dneska taky etablované povolání, které má nějaká autorská práva. A kdybychom se vrátili k psané hudebnině, teda k tištěné, tak dneska samozřejmě všichni jste slyšeli termín volní autoři. Takže volní autoři, to jsou teda ti autoři, od jejich smrti už uplynulo 70 let a vypadá to jako, že by mohli být volní pro jakoukoliv další reprodukci, vydávání a tak dále. Ale protože dneska existuje něco jako ta poučená interpretace a ta se týká prostě úplně všeho, takže vznikají kritické edice, kde většinou to dělají buď hudebníci, profesionálové nebo muzikologové, který prostě tu skladbu dohledají všechna, dohledají autograf, dohledají opisy, porovnají prostě všechny změny, které se staly, podívej se na všechna vydání a všechny i ty interpretačky, značky a tak dále, z toho prostě udělají novou kritickou edici. A ta opět není volná, protože zase na tom autorsky participuje i ten editor, nebo ten, který provedl revizi, je tam autor kritické zprávy a tak dále. Takže tím chci říct, že tím se celá tahle ta věc zase komplikuje, protože prostě ta hudba není otázky toho, že si to někdo vymyslí v hlavě a tím to skončí, ale jak vidíte, je to celý prostě řetězec aktivit, který k tomu vedou a samozřejmě, že ten tvůrčí potenciál tím, že to jsou to profesionálové, tak nevidí důvod a já se musím přiznat, že ani já nevidím důvod, aby oni za svou profesi nedostali zaplaceno. Prostě všichni, kdo se něčemu vyučí, něco vystudují, tak očekávají, že potom poctivě tím, že budou dělat ten obor, že za něj dostanou zaplaceno. Musím říct, že u spousty lidí a u hudby to jaksi neplatí, prostě tyhle ty konsekvence nedělají a pak si myslí, že prostě ta hudba je přístupná prostě a já můžu říct, že ta druhá stránka téhle té věci může být, že prostě přestanou existovat profesionálové, protože by zemřeli hlady a zůstanou jenom diletanti. A já si myslím, že diletanti, to je sice moc hezký, když si sami umíte něco zabrnkat anebo zahrát, ale asi byste s tím dlouho nevystačili a hlavně by vás asi nechtěli poslouchat další. Takže já chci říct, že a prostě pléduju za to, že prostě profesionalita má být zaplacená a tady bych řekla, že to jde na vrub těm technologiím, že pokud technologie dovolují, aby se prostě některé věci snímaly, aby se některé věci šířily, stahovaly,
jenom proto, že na to není postih, tak to ale samozřejmě má velký dopad na to, jak se ta kultura vyvíjí, jakým kam směřuje a jak vlastně bojují vlastně tyhle ty lidi, kteří hudbu vytvářejí, jakým způsobem bojují o to, aby vůbec získali odměnu za svou práci. To je opět o tom, prostě teďka, o čem jsme se bavili. Technická reprodukovatelnost, ta začala, dejme tomu, už s fotografií někdy v 19. století. Prostě jakmile se zjistilo, že se dá něco kopírovat. A já jsem ještě z té generace, kdy to kopírování bylo vlastně strašně složitý. Já se pamatuju, že jsem kdysi chodila jsem jako 15-letá holka na brigádu o prázdninách u geodetů a tam se takový ty geodetický mapy snímaly, takže se to prostě nořilo někam do čpavku. Prostě byla to strašlivá chemická reakce, odkud pak jako pomalu jako z fotografického papíru a pak to všechno ale nabralo grády, pak začaly vznikat ty kopírovací služby a tak dále a dneska, jako víš, víte, dneska je prostě těch možností, jak sejmout obraz, jak sejmout zvuk, je prostě strašně velké množství a já bych řekla, že tahle ta revoluce technologická je úplně v pořádku, ale řekla bych, že tam je potřeba dohnat pak ještě některé věci, které se týkají právě toho, jak s tím zacházet. Je to opět. Technologie prostě umožnily, není to ještě tak dávno, kdy lidé chodili na koncerty s tím, že sebou nosili kapesní partituru. Musím připomenout taky, že dneska jsme zvyklí, že na většině koncertů, teda vážné hudby, dejme tomu, se zhasne. Prostě v hledišti je tma, lidé poslouchají v přítmí, ale v dřívějších dobách to bylo tak, že ten sál byl rozsvícený a že spousta těch lidí, kteří prostě poslouchali hudbu, vytáhli z kapsy tu partituru a protože většina z nich ve svém vzdělání byla vzdělaná i v hudbě, tak oni si prostě přitom tu hudbu četli. To je, musím říct, že to je strašně pěkný. Když máte i tu optickou vizi toho zvukového obrazu, tak je to něco, co vám napomůže takovému soustředění, že prostě vy se do té hudby úplně ponoříte. Tohle to není, to jsem vzala jenom formátově, to je kapesní, ale je to libretto k operám, to taky bylo prostě úplně běžný. Hudba je součástí našeho životního stylu, já myslím, že hlavně proto, že teda je tak lehce dostupná, ale pravda je, že všichni víme a umíme si udělat sváteční chvilku, že není to jenom o reprodukované hudbě, ale věřím, že řada z vás chodí na koncerty. To je jedno na jaký žánr, všechny žánry mají prostě svoji hodnotu a nebo menší hodnotu, samozřejmě podle toho, jak moc je to umění zbanalizované a zpřístupnělé, ale řekla bych, že každý z vás, kdo máte aspoň trošku rád hudbu, tak si ten živý koncert rádi dopřejete, protože je to přece zase úplně jiný zážitek. Takže pokud jsme to my uživatelé, tak my žijeme opravdu v prostředí, kde těch zdrojů hudby je nesmírné množství. I vy sami jste zažili, že prostě ten koncertní život se nějakým způsobem proměňuje, že jsou prostě vlny, kdy možná, že si pamatujete, byly doby, kdy se prostě úplně přestalo chodit na koncerty, pak to zase ožilo. A takže tohle to je svět, který, to je teda prostředí, který máme my uživatelé, ale v tomto prostředí samozřejmě existují i tvůrci, producenti a tady jsem dodala ještě správci hudebních serverů. To je bez komentáře. Prostě chci říct, že existují možnosti, jak vlastně stahovat hudbu a neplatit za ní. Jistě jste už slyšeli o nějakém streamování a je to streamování hudby a je to jeden z těch vlastně kroků, který chtěl tuhleto situaci napravit, ale možná, že jste četli, protože takové články se objevují v denním tisku nebo na internetu v nějakých kulturních rubrikách velmi často. Tam je to o tom, že i tohle to je zklamání, protože pokud se platí třeba za jednotlivou písničku, tak se pak ukáže na konci toho zúčtovacího období, že prostě ten hudebník si vydělal tak na jeden oběd. Takže jak to vypadá s autorskoprávní problematikou?
Teď budu mluvit za ty producenty, který prostě vydávají hudbu a chtějí z toho mít zisk, protože to prostě jinak není možné. Jinak by si museli vydělávat něčím jiným. Takže oni, dejme tomu, si vydělávají tímhletím. A odtud teda sílí ten veliký tlak. Skutečně za těch 20 let, co jsem v knihovně, se velice změnily podmínky autorského zákona a začalo se to všechno strašlivě hlídat. Ale je to přesně o tom, tak jakým způsobem se šíří technologie, tak se brání producenti. Jenom vás tady v tomhletom slajdu chci upozornit na to, že se nejedná jenom o autorská práva, že existují samozřejmě i práva vydavatelská a vedle vydavatelských práv ještě existují licenční práva. A ta licenční práva, ta se snaží napravovat situaci v případech, kdy autorský zákon třeba něco totálně zakáže. Pak se ale ukáže, že prostě jsou instituce, které životně důležitě potřebují, aby ten autorský zákon byl v některých segmentech prolomen. Co se týče knihovny, tak já bych Já bych možná vypíchla jednu věc. Já jsem se teďka zastavila, protože čekám, až mě naskočí ještě jeden. Tohle je výňatek ze současné novely autorského zákona, který jsme se snažili prolomit tady v tom paragrafu 30a, rozmnožování na papír nebo podobný podklad. A jak vidíte, tiskové rozmnoženiny na papír nebo podobný podklad jsou možné s výjimkou případu, kdy jde o vydaný notový záznam díla hudebního či hudebně dramatického. Prostě se to nepodařilo, ale to neznamená, že se nebude vyjednávat právě o nějakou licenční výjimku. Ta licenční výjimka má jednu smutnou stránku, a to je, že se za ní těžce platí. A teď je to otázka právě v případě knihoven, kde na to seženou peníze, že? Protože dneska už jsou některé knihovny, které těžko schánějí peníze i na to, aby doplňovaly fondy a aby doplňovaly ve všech novinkách, které jsou na trhu, protože všichni víte, že ten trh je obrovský. Tady bych právě ještě řekla, já jsem se zabývala hlavně obranou těch autorských práv, dejme tomu v souvislosti s technologiemi, ale řekla bych, a zase z vlastní zkušenosti, že ještě větší tlak je těch producentů, který hudbu vydávají v notách. Tam si to hlídají takovým způsobem, že skutečně jsem narazila i na případy, kdy chci koupit třeba nějaké dílo, které už je známé, dejme tomu Janáčka z Universal edice, a zjistím, že prostě oni ten notový záznam už neprodávají, ale pouze ho pronajímají a samozřejmě komu ho pronajímají. Pronajímají ho rovnou třeba tomu divadlu, které ho hraje. To znamená, že oni tam jsou to velmi drahé záležitosti, oni tam prostě promítnou celou tu provozní věc, protože ano, divadla jsou komerční segment, který prostě za to vystoupení je to placené, že lidé platí vstupné a tak dále. Takže prostě některé věci ty vydavatelé vůbec nepustí a to se stává docela často v poslední době. Jinak samozřejmě Městská knihovna v Praze, tak třeba jako Mahenova knihovna, ta má ty fondy vlastně pokud možno všechny absenční, ale protože třeba Pražská městská knihovna letos slaví 120 let svého výročí a některou hudbu, kterou tam máme, samozřejmě nemáme rukopisy. V obecních knihovnách nebo v knihovnách městského typu rukopisy neexistují, tam se nikdy neshromažďovaly, protože to není to místo. Ale máme tam třeba prvotisky, máme tam první tisky skladeb třeba už z konce 17., ale většinou teda z 18. a z 19. století tam máme opravdu desítky tisíc hudebnin. A tam, dejme tomu, je to nakladatelsky volné, je to autorsky volné, ale právě proto, že to na trhu už vůbec není a máme třeba jeden jediný výtisk sami v celé republice, tak samozřejmě já hlavně, a teďka mluvím o tom, že komu se zpřístupňuje takováhle hudba. Chceme, aby se to hrálo, to znamená studentům, kteří o té hudbě píší, kteří studují, analyzují a pak interpretům, tak se půjčuje na takzvanou mimořádnou výpůjčku. Ale řekla bych, že to je docela riskantní, nebo to dodávna bylo, ale dneska už je možné digitalizovat samozřejmě i notový zápis a až se upraví všechny možnosti, které, teda všechny, pardon, možnosti, všechny náležitosti, které k tomu patří, tak já si myslím, že se dobereme i toho, že prostě spoustu hudby, která existuje už v jednom jediném exempláři,
třeba v rámci této republiky a jinde není sehnatelná, tak že pak ten interpret si bude moct nechat zdigitalizovat na objednávku. Já velmi toužím a pracuji na tom, aby Městská knihovna byla jedna z těch knihoven, která tuhle tu službu bude dělat, protože vím, že o ní bude zájem. Netýká se to jenom českých hudebníků, týká se to i prostě zahraničních hudebníků, kteří tady najdou prostě noty. A nemusí to být jen čeští autoři, někdy jsou to i němečtí, které najde jenom tady a o to vydání stojí, protože by ho chtěli interpretovat. Neznám nic krásnějšího. Ano, proč by měla hudba ležet v knihovně mrtvě, když může znít na pódiu. Takže to je otázka teda té výjimky, se kterou my bojujeme, ale jak říkám, pokud jsou volní autoři a pokud ostatně pořád ještě u spousty věcí, o kterých je zájem větší, tak kupujeme v multiplikátech, aby se to dostalo k více lidem najednou. Chtěla bych upozornit na něco, co není úplně samozřejmé, a to, že se podařilo v roce 2004 vyjednat smlouvu, která dovoluje knihovnám půjčovat absenčně CDčka. Slováci mimochodem dodnes tuhletu službu v knihovnách nemají a tam se CDčka můžou půjčovat jenom prezenčně. Já sama jsem v tu dobu byla předsedkyní České skupiny Mezinárodní asociace hudebních knihoven, takže se mě trochu ta jednání dotkla. Nejsem ani knihovník, nejsem ani právník, ale přesto jsem musela prostě nějakým způsobem vniknout do téhleté problematiky, ale já si myslím, že to stojí za to, protože licenční smlouva, která tohleto dovoluje, je velmi velkorysá. Musím říct, že dovoluje i kopírování pro osobní potřebu. Není to vůbec náhoda. Tehdy jsme v tom jednání chtěli, aby lidi, kteří právě potřebují hudbu studovat, aby nebyli kriminalizováni a aby si z těch absenčních výpůjček mohli udělat pro osobní potřebu kopii. Je to zase o tom, prostě to pravidlo je nepsané, ale je to i o tom, neskopírujete to pro svou babičku, ale skopírujete to sami pro sebe a použijete to tak, jak je to potřeba. Prostě se s tím dílem seznámíte. To by mělo stačit. Takže pokud to využijete takto, tak je to podle zákona úplně v pořádku. Aha. Teď se obrátím k tomu, co asi dneska knihovny by měly zpřístupňovat. Nedělají to úplně všechny knihovny a nemyslím si, že by to bylo jenom o tom, že by nechtěli, ale prostě nemají na všechno peníze. Takže řada hudebních knihoven v Česku, a že jich znám hodně, tak třeba mají jenom některé knížky o hudbě, několik titulů časopisů a nakupují CDčka. Dneska se stává i to, že některé hudební knihovny licenčně nakupují i filmy z bontonu, takže se to tam prostě smísí, je tam hudba i film dohromady. Knihy a časopisy o hudbě, zvukové nosiče úplně v pořádku. Musím jenom připomenout nebo prostě říct, že všechny tyhle ty věci existují paralelně vedle sebe. To znamená, že když vznikl nový nosič hudby, tak to neznamenalo, že knihovna vzala a rozšlapala všechno, co bylo na starém nosiči. Ale naopak se zhodnocují momentálně LPčka, a to jak v Moravské zemské, tak i v Městské knihovně v Praze. Směju se, protože tady se mnou sedí kolega Filip Šír, který na tom pracuje. A myslím si, že to je taky jedna z těch služeb. Je to o tom, není to jenom o tom, že bychom chtěli dublovat věci, ale prostě je to tak, ten trh prostě nepojme všechno. Jsou určité skladby, určité edice, které jsou jenom na LPčkách, jsou věci, které vydávali hlavně na kazetách, to jsou třeba country hudba. Takže prostě všechno, co tam máme, tak existuje pospolu a dohromady. Pak jsou to i audiovizuální nosiče. Upozornila jsem právě, že ta DVDčka, dneska se licenčně bontonské filmy můžou půjčovat absenčně, ale hudba, hudební
A jakože jich je teda velké množství, to je ohromný průmysl, který se nesmírným způsobem vzedmul. Možná, že sami jste někdy navštívili v Brně, to bez pochyby taky jedno, dvě kina, které dává ty od roku 2010-2009 přenosy z metropolitní opery, dneska už i z jiných, z Covent Garden a tak dále. Jsou to nádherné zážitky, protože opravdu je to snímané perfektně, jako to zázemí technicky je úplně, jako bych řekla, vynikající. Takže přestože ten autorský zákon nedovoluje a pochybuju, že prolomíme možnost, aby se půjčovaly tak jako CDčka a DVDčka nebo Blu-ray disky, to zatím opravdu nehrozí. A musím říct, že přestože by byla poptávka právě z knihoven a my se poptáváme, tak od těch producentů není sebemenší špetka zájmu. Prostě nechtějí. Nechtějí. Takže my jsme začali, právě když začali tohleto vysílání, my jsme zjistili, jak velký zájem je třeba mezi Pražany, to bylo ve dvou, ve třech kinech paralelně běželi a bylo to opravdu velmi vítané. A když jsem zhodnotila to, jak nádherné opery, prostě dneska je možný vidět i inscenačně, protože vlastně to CDčko, který nahrává operu, je to samozřejmě úžasný, ale je to jenom ta zvuková podoba, ale celý to umění prostě má i kvalitu scénickou, má kvalitu režijní. Dneska prostě ty pěvecké hvězdy jsou tak vybavený i herecky, že to je skutečně, já někdy žasnu, jak velká profesionalita zatím je. Takže my jsme začali nakupovat Blu-ray disky a máme jich opravdu už několik set a máme tam už dva přístroje, takže kdo si udělá čas, tak si může vzít sluchátka, může si tam u nás zhlédnout operu. V jakékoliv prostě tam je to opravdu tím, že nemusíme s nikým, že víme, že s nikým žádnou licenci nevyjednáváme, tak kupujeme opravdu to nejlepší špičkové. Takže teďka se jenom chci domluvit aspoň na tu licenci pro jedno vysílání, protože chceme udělat přednášku k Verdimu a k Wagnerovi a samozřejmě tam by bylo záhodno, abychom ukázali i nějaké inscenační špičky, takže se mi snad podaří třeba v knihovně pro tu přednášku zajistit, protože pro to jednorázové a dejme tomu, když by se z toho udělalo, že to je kulturně výchovná činnost, tak tam jsou zase ty autorsko-právní záležitosti trošku benevolentnějších. Samozřejmě, že to má také svoje pravidla, ale je to jedna z cest. No a jinak možná, že jste zažili, myslím, že v Brně minimálně dvě knihovny a i tady na Masarykově univerzitě, myslím, že i hudební věda zpřístupně nějakou z těch zvukových databází, ať už je to Naxos nebo Alexander Street. Takže legálně lze dneska jako po registraci z knihovny a myslím si, že se to bude velmi rozšiřovat, protože skutečně je přístupnější, aby to koupila instituce, i když i ten jedinec by na to finančně dosáhl, oni to nejsou tak strašně drahé věci. Myslím si, že dneska ten Naxos na rok stojí 15 tisíc a my samozřejmě nakupujeme, abychom mohli paralelně minimálně 10 vzdálených přístupů plus teda přístupy přímo z knihovny. Ale to si myslím, že už je dneska, že na to ty knihovny slyší, že si u svého zřizovatele dokáží na to ty peníze nějakým způsobem vydobít, protože je to skutečně velmi naštěvované. Takže jsem vám chtěla přiblížit, že prostě si nemyslím, že by hudební knihovny zanikaly. A nejen, že si to nemyslím, prostě ty knihovny existují a materiálu je strašně moc. Já bych klidně mohla nechat vystavět novou celou budovu jako dům hudby a nakupovat, nebo prostě získávat nějakým způsobem, pokud by ta štědrá ruka a nějaké kulturní dotace existovaly a mohlo by se stát, že by se prostě v každé větší město mělo centrum, kde by se ta hudba zpřístupňovala naprosto legálně pro uživatele. Já bych chtěla říct, že byly časy, a to není zas tak dávno, pokud pro vás rok 1919 není tak dávno, prostě v prvním roce této republiky, když jsme teda odhodili teda ten útlak rakousko-uherský a etablovali jsme se jako stát samostatně, tak už rok po vzniku státu vznikl nějaký zákon, který já bych vám mohla ocitovat, protože to tady mám taky na nějakém tom, ale už v roce 1919 byl formulován zákon, který v obcích Čech a Moravy a Slovenska, které měly nad 10 000 obyvatel, tam bylo povinností zařídit hudební oddělení. A protože všichni víte, že v tu dobu neexistovaly dokonce ani šelakové desky, možná někde ty voskové válečky, takže to bylo o tom, že tam prostě ty hudební knihovny měly pro ty hudby milovné zájemce noty.
opravdu musím říct, že tehdy ten hudební život byl bohatý, odvíjel se, a to, že se prostě desetitisícová a vícetisícová města prostě zavázala, že bude tyhle ty sbírky pro své občany budovat, tak já si myslím, že to vypovídalo hodně jednak o kulturních ambicích mladého českého státu, nebo československého, pardon, a že to ale nějakým způsobem i velmi hezky mluvilo o tom, jaká vlastně byla vzdělanost. Prostě ta vzdělanost do hudby patřila jako, samozřejmě, že to nebylo jenom v hudbě, oni ti lidé se opravdu zajímali i o literaturu, divadlo a tak dále. Já si myslím, že na to můžeme být hrdi. Zbytek těch knihoven, protože opravdu myslím, že dneska už se dá říct, že neexistují ve všech těch typech těch měst, co jsem popsala, tak ale přesto jich je v Česku dost. Vytvořili jsme profesní organizaci, která se jmenuje Česká národní skupina YAML, a YAML je International Association of Music Libraries, Archives and Documentation Center, a tyto organizace nadnárodně fungují, každoročně mají konference a mají zhruba 2000 členů. Jsou tam prostě úžasné instituce, a myslím si, že Česká republika zase mezi nimi nestrácí. Jsme v těch oborových soupisech, i Brno, Moravská zemská například, nebo Janáčkovo muzeum. Všichni v těchto oborových soupisech jsou. Zájem o prostě českou hudbu je veliký a tak dále. Všichni možná víte něco o tom, že vlastně i tato generace vyprodukovala světové hvězdy typu Jiří Bělohlávek, který opravdu slavil úspěchy, byl několik let šéf-dirigentem BBC Orchestra. BBC Orchestra je skvělý těleso, protože mimo jiné, a jak vidíte, i kultura se dá regulovat. BBC Orchestra je orchestr britský, který má za povinnost prostě, teď nevím ten limit, ale uvádět každoročně minimálně, já nevím, 30 nových skladeb. To znamená, že se pro ně píšou soudobí skladatelé na objednávku a tak dále. Já si myslím, že Česko by taky něco takového potřebovalo. Stačilo by, kdyby to byly třeba tři skladby nových autorů za rok, a myslím, že by to plnilo taky svůj účel. Znám spoustu mladých skladatelů, kteří žijí, skládají a jsou úplně normální a nehodlají s tím přestat. Tak. A prostě je to, pokládají to za úplně normální, že tohle to dál existuje. A samozřejmě jsou vděční, že jsou orchestry, které je studují. Není náhodou, že takový orchestry většinou obsazují mladí hudebníci, mladí dirigenti, kteří se opravdu dramaturgicky zabývají soudobou hudbou. Brno je má taky. U nás v Praze my spolupracujeme s Berg Orchestrem, který dělá i soutěže. Prostě my na tom participujeme, že to tam zpřístupněme, máme besedy s těmi skladateli a tak dále. A já si myslím, že to je v pořádku, protože soudobá hudba vážná existuje neustále, a já bych řekla, že ta vážná jenom v uvozovkách. Sami možná víte o svých oblíbených interpretech některých, že alternativní hudební žánry se dneska velice zbíhají právě s tou soudobou vážnou hudbou, takže i spousta rockových hudebníků se v určité etapě, někteří se úplně přešaltovali do té alternativy. Já si myslím, že to je v pořádku, že se ty hranice mají mazat. Můj osobní názor je, že hudba nezná hranic právě v tom, že řekla, že to neznamená, že prostě když něco vzniklo v minulosti, tak že to zašlápneme a budeme se dívat jenom do současnosti nebo dopředu. Prostě ukazuje ten kulturní vývoj, že úplně nejlepší pro nás, pro všechny, ať už jsme tvůrci nebo konzumenti, je, že to všechno existuje paralelně vedle sebe. A zaplať pánbu, pokud to takhle vydrží a pokud se to prostě, pokud se to těm profesionálům, jak tak říkajíc, i vyplatí, že ta hudba prostě skutečně bude přístupná do té největší šířky, a člověk se prostě může kdykoliv do tohohle toho světa zapojit a napojit, a myslím si, že to bude pro ně jedině k dobru. Já vám tady nechám několik adres, protože samozřejmě při tom nakupování hudby
To je taky veliký rozdíl prostě od těch 90. let, ty možnosti jsou obrovské. Já bych možná ještě připomenula někdy ten rok 92, 93, kdy opravdu jako i kulturně padly ty hranice a ty pozůstatky železné opony se úplně, úplně rozpustily. A pravda je, že samozřejmě my jsme se vrhli jako hudebníci na spoustu hudby, která se předtím prostě sem nedostala. Už i třeba jenom z ideologických důvodů, že to byl zhnilý západ. A to se týkalo ale i některých prostě skladatelů soudobé vážné hudby. A musím ale říct, že samozřejmě, že ta hranice byla vlastně hranicí i proto, aby Západ poznával ten východ. Takže tehdy to bylo, ta 90. leta byla velice plodná. My jsme měli třeba my jsme spolupracovali s Hamburskou knihovnou a vyměňovali jsme si části multiplikátů fondů. Protože oni měli zájem třeba nejenom o nás, o Čechy, ale i o Poláky, o Rusy a tak dále. Možná, že bych tady, já tady u těch evropských nákladatelů nejmenovala Rusko, ale Rusko je strašně zajímavá věc, co se týče vydávání, protože Rusko tak, jak je velká a prostě země, která sice má kontroverzní minulost, ale nikdo nepopře, že ta tradice kulturní je tam obrovská. Tak Rusko bylo vlastně, pokud si pamatuju a pokud vím, kam moje znalosti stačí, že Rusko bylo jediná z těch velkých kulturních zemí, která, když vznikl ten autorský zákon, už někdy prostě na začátku 20. století, ještě před první světovou válkou, tak oni se k němu nepřipojili. To samozřejmě možné je se nepřipojit k nějaké smlouvě a tohle to mělo za důsledek, že oni se sice neměli vůbec chráněné svoje autory, ale zase protože nebyli součástí té smlouvy, takže oni mohli prostě vydávat prostě to, na co sáhli, tak to si mohli jako převzít. Musím říct, že právě proto třeba narážím na to, že existovaly muzgis, to je muzikální gasudarstvení izdátelstvo a my máme třeba v městské knihovně v Praze spoustu not, právě proto, že oni s tím zacházeli tak, že mohli vydávat to. Takže se někdy paradoxně stalo, že o některých třeba západních nebo francouzských, nebo já nevím, jakýkoliv si vymyslíme autory, jsme třeba poznali právě z ruského vydání. Jo. To byla taky taková specialita. Dneska už je to jako autorskoprávně bych řekla zaklíčovaný a prolezlý úplně všechno. Není rozdílu mezi Amerikou, Asií ani Evropou. Aspoň tak, jak se na těch fórech bavíme. A co se stalo v globalizovaném světě s velkými vydavateli českými? Suprafon byl začleněn do Editio Berenreiter, Panton do Schotta a samozřejmě, ale že vedle toho, a to prostě musím říct, existuje zase další spousta vydavatelů. Nevím, jak se jim žije, těm českým vydavatelům. Většinou jsou to menší vydavatelství, které se třeba specializují jenom na varhanní hudbu. Jo, třeba Arttone, ten Panton, ten vydává jenom sám je varhaník interpret, nebo i skladatel, ten vydává varhaní edice, ať už své vlastní, anebo prostě starou hudbu a tak dále. Prostě existuje strašně moc vydavatelů a já bych chtěla jenom upozornit, že tady jsem na to bych vás, ono to zní hrozně nejlevnější, noty.cz, magistru Renátu Vašínovou znám, je to kolegyně ze studií, ona má tenhle ten distributorský prostě, jak to říct, podnik, ale ona tady, kdyby vás zajímali, jaký jsou současní nakladatelé, tak ona má velmi dobře zpracovanou tu stránku, tady jak tady píšu to nakladatelství HTML, tak tam je, má krásně, tam je jednak ukazuje ty nejdůležitější vydavatele, kdyby vás to zajímalo, a navíc je to prostě pro nás veliký zdroj, protože to je jeden z těch lidí, který vlastně sice se tím živí, ale vlastně dělá proto, aby se ty věci získala maximum a ten její výdělek není nějak závratný a úžasný na tom je, že ona je opravdu ten poučený distributor, který si dokáže prostě udělat ty kontakty na všechny ty možné nakladatelství, což vůbec není žádná legrace a ona je zprostředkovává pro toho českého klienta, ať už jsou to knihovny nebo jedinci.
Ještě musím vyzdvihnout činnost tady toho CD Music Široký dvůr, protože on opravdu shromažďuje všechny současné české labely a jde napříč žánry, to znamená, že tam najdete třeba i dechovku, folklor, vážnou hudbu, ale není tam popina. Ta je trošku prostě někde jinde. Klasik CZ je také jako distributor mnoha značek. Já samozřejmě vím, že existuje spousta dalších, ale chtěla jsem upozornit, kdyby vás to někoho zajímalo, tak abyste se mohli podívat někam, kde opravdu, tady mluvím se zkušenosti, že jsou to jako adresy, na kterých já hodně, s nimi hodně spolupracuju, protože zastupují hodně labelů a dá se přes ně hodně získat. Pro vás, pro knihovníky, to určitě není nic neznámého, ale jenom na to upozorním, tak jako existuje jednotná informační brána pro literaturu, tak existuje i pro hudbu, jmenuje se MUS, má tohle tu značku. A jak vidíte, městská knihovna v ní není. Městská knihovna vznikla. Městská knihovna prostě byla donucená, protože měla tak složité fondy, které by měly i tak prostě ta logistika uložení třeba těch fondů v té chráněné, památkově chráněné budově ústřední knihovny. Prostě bylo to tehdy tak těžké, aby se spojila ta databáze, jak teda titulová, tak svazková, že protože nedokázali nic takového koupit, tak to tehdy v těch 90. letech napsali. Vzniknul takzvaný koniáž, který teda už nějakým způsobem prostě se generačně proměňuje a máme samozřejmě i online databázy. Mrzí mě, že právě my sice mě slíbili, že to někdy půjde konvertovat do toho Unimark, takže my se možná v té bráně někde objevíme. Trošku bych řekla, že tady skutečně scházejí knihovny, které půjčují absenčně, protože tady z těch, co jsou tady, tak čistě absenční knihovna, která skutečně půjčuje každému, je jenom pouze městská knihovna Hradci Králové. A to je tak asi všechno a já bych asi...